Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek. Dnes tady přivítám předsedkyni institutu Alenu Vitáskovou. Alenko, vítej, ahoj, hezký večer. Ahoj, hezký večer vám všem. A naším druhým hostem je člen výkonné rady institutu Aleny Vitáskové Zbyněk Prousek. Zbyňku taky, ahoj. Dobrý večer všem. Skupina ČES s velkou pompou oznámila, že staví vůbec první LNG terminál ve Štáde v Německu. Takže my tu máme plynovod a ropovod, ale budeme stavět terminály za obrovské peníze a tahat tankery přes půl planety ropu a hlavně plyn. Já prostě nevycházím z úžasu, tohle je snad ještě větší holomajzna než ty podvody se soláry a biomasou dohromady. Co na to říkáš, Alenko? Na to nelze nic jiného říct, než že je to ubohý tah zase a opět politiku. Musíme brát v úvahu, že ČES je de facto majoritním vlastníkem ČESu, je stát. To znamená, že má politický vliv na ČES v celém rozsahu. Politici rozhodli, že to, co jsme vybudovali my, dovolím si to říct my, protože patřím do té starší generace, to znamená ty plynovody, ropovody, které byly za nás a našich předků, rodičů, budovány z našich daňových poplatků, protože to byly státní peníze, které vybudovaly tyto sítě, to znamená tranzitní plynovod, ropovod, napojený přímo na zdroje do bývalého Sovětského svazu, nyní z velké části Ruska. Tak toto jsme vybudovali, pak politici, tady nynější, rozhodli, že to používat nebudeme, protože se rozhodli, že bude lepší, když to, co jsme zainvestovali, co nás stálo miliardy z našich peněz, protože částečně ty investice byly naše, tak zahodíme a řekneme teď ČESe, ty postav terminál opět z daňových poplatníků, protože opět je to ČES, který je vlastněn státem, to znamená, že má stát na něj velký vliv. A jak sami víte, tak již dostavba jaderných bloků, tak teď terminál. Kdo si myslíte, že to zaplatí? No zase daňoví poplatníci České republiky, nikdo jiný. Bude to v cenách energii, to znamená plynu a energii. Teď se podívejme na výstavbu toho LNG terminálu. Odkud ten plyn tam bude? Co když pak nebude? Když stavím terminál, tak musím mít nějaké dlouhodobé smlouvy s někým, takzvané take or pay, že mě někdo zajistí, že to tam bude v tom množství, co potřebuji, bude dodávat. Já nevěřím tomu, že to mají zajištěno, nevěřím. Mohou hovořit o Kataru, mohou hovořit o USA. Po volbách, pokud tam bude pro národní politika, což směřuje k tomu, že Trump, pokud vyhraje, tak bude prosazovat pro národní politiku Spojených států, tak upřednostní vždycky a jen Spojené státy v potřebách, ať už je to břidlicový plyn, ať už to jsou další zdroje, nejen energetické. A pak mě řekněte, kdo tam to LNG bude do toho našeho terminálu dodávat. Rusové pod hlavičkou Číny? Nebo kdo? Protože to není vyčerpatelné množství, že Katar řekne, že nás bude zásobovat. Já tomu celkem nevěřím, že tuto smlouvu naši politici a dokonce i ČES s někým mají. Takže jsou to vyhozené peníze v této chvíli. Opět investice, které za pár let možná budou zase nevyužívány, tak jako jsou dneska nevyužívány tranzitní plynovody a do jisté míry i ropovod. A je to politická záležitost. ČES se prý ohání tím, že tankery přes Atlantik ekologicky tahají ten břidlicový plyn z nalezišť z Louisiany a Texasu ve Spojených státech, že to prý vůbec není plyn ruský. To je ale lež, protože podle údajů, které v rámci tržní transparentnosti na svém webu uvádí provozovatel páteřní sítě plynovodů NET4GAS. Od počátku ledna ze Slovenska do Česka stabilně proudí 8 milionů metrů krychlových plynu denně. Ten poměr takto distribuovaného plynu je prý 60:40 ve prospěch tohoto plynu. Jde prý o přebytky z východní Evropy, které se tam nespotřebují a tak se to prodá k nám. Nebo jak je to vlastně s těmi přebytky z východu, které se potom přeprodávají k nám? To se nejedná jenom o přebytky, ale dokonce byly zprávy, že i LNG
je de facto ruské a je prodáváno jinými zahraničními subjekty. Takže je to přeprodej jak LNG ruského, protože mají velké investice jak do čerpacích stanic, tak tankérů, mimo jiné Rusové. Takže i odtama tento plyn do toho terminálu, možná v Německu, který buduje ČES, bude ruský, ale bude ho prodávat někdo jiný, jak už jsem před chvíli řekla. Co se týká dodávek transitním plynovodem, bývalým Net for Gas, tak samozřejmě, že tam proudí stále zemní plyn přes Slovensko a tento plyn, já nevím, jak ho nazývají, jestli je to přebytek nebo není přebytek, ale každopádně v letošním roce, jestli se nepletu, tak končí kontrakt mezi Ruskem a Ukrajinou na přepravu plynu a jestli bude ze strany Ruska obnoven, tak Gazpromu obnoven, tak to uvidíme, ale já silně pochybuji, protože tady tímto způsobem je do jisté míry financován válečný konflikt na Ukrajině, ne. Protože se za tu přepravu platí v miliardách. Teda ne korun, ale dolarů nebo eur. Takže plyn proudí a ze strany teda Ukrajiny tento ruský plyn v malé množství taky z toho důvodu, že ta spotřeba velmi klesla v těchto zemích a zjevně je zájem úplně ze strany západní Evropy se odstřihnout od energetických zdrojů Ruska, protože naivní, nechci říct hloupí, protože oni zas tak hloupí, ti politici nejsou, oni jsou vychytrali, nasměřovali toto odstřihnout. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.